Vydáš dalšího výkladu, milí střelci, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Jak to vlastně všechno stihnout, jak to všechno vlastně vyřešit, tak abyste byli spokojení vy, vaše okolí a vaši nejbližší lidi. Zavděčit se všem nelze, neexistuje takový manuál, abyste to všechno stihli a abyste vyhověli každému člověku. Zavděčit se, to je sebevražedný. Do toho nechoďte, milí střelci, to vám jakoby ani moje karty těžce nedoporučí, omlouvám se. Nedoporučujou a... Nerozdávejte se tam, kde o to nikdo nestojí. Jak už vidíte, že to ty lidi čekají, rozumíte, že na to prostě, že to očekávají od vás, tak už je to takový duch systému. V duchu systému, ono je jedno, jaký ten systém je, protože základ je prostě systém něčeho, tak tam ztrácíte energii, myšlenky, peníze, kde je schopný tam utrácet strašně moc jakoby peněz, opravdu hodně velký částky jeden z vás, aby měl pocit, že všechno funguje tak, jak má v úvozovkách. Ale stejně klid a štěstí v duši mu to ani jednomu z vás nepřinese, jo. Takže a co teď dělat, že jo? A co teď s tím? Víte, že ta osoba, kterou máte v životě, je k vám falešná, že ta osoba se nebude měnit. Snažíte se na tom pracovat, máte ale pocit, že byste tuhle tu etapu už chtěli mít za sebou, někdo ji chce obejít, někdo už prostě má pocit, že nad tím strávil strašně moc času a strašně moc energie, ale věřte, že... Asi omlouvám. Ale věřte, že tohleto jakoby období takový, že zase v životě stojíte, že se to zase nehýbe. Ono si to před těma Vánocema u vás jakoby zlomí, jo. Takže až začne nový měsíc, tak tam zase máte i finanční pohyb, že se vám finance zlepší. Práci se vám víc bude dařit, lepší nálada i doma. Já chápu, co ten čas mezi tím, protože spoustu věcí zaplat pánbůh už máte zpracovaný a teď, co už mají zpracovaný jakoby spoustu věcí, tak mají pocit, že a teď co, jako jo, kam jít do té budoucnosti, jaká je ta budoucnost, mám spoustu věcí, mám spoustu zpracovaného a teď vlastně je to super, je to úleva a vlastně no jo, a co teď jakoby dál? Soustřeďte se sami na sebe. Dělejte radost sami sobě. Je ještě tady, abyste pečovali i sami o sebe nějakým způsobem. To zdraví byste někteří z vás neměli podceňovat, ale věřte tomu, že tohleto je jenom přechodná jakoby fáze. A zase se vám vrátí radost. Taková ta živočišnost zase v té energii a ten elán a ty myšlenky pozitivní zase zpátky do života. Spoustu věcí už ve vašem životě končí. Už jen zavřít dveře a zahodit klíč od té minulosti. A ono to tam jako pro vás taky je. Ty, co na tom hodně pracují, tak už čekají jenom, až ten klíč budu moc nikam odložit, jo. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu. Zase někdy příště.